Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novým videem ze hry Trigon Space Story. Naše vesmírné dobrodružství, nebo vesmírný příběh pokračuje. A po příjezdu do systému vidíme loď Raki, nebo Rakiu, a snažíme se s nimi dostat do kontaktu. You turn your transmitter on to... Zapneme svůj vysílač, abychom se spojili s Raki. Avšak jediné, co slyšíme, je tiché odmítnutí. Koutkem oka vidím, že nabíjí své zbraně. No tak uděláme asi to stejné, ne? Nebojovali jsme to už náhodou? To jsme bojovali! Wait a minute. Yes. Oh, tady není load game. OK, tak znovu. Protože občas se stává, že třeba v některých hrách, když dáte continue, třeba ve Stellaris, tak to pokračuje od posledního autosaveu, a ne od posledního vašeho manuálního saveu. Aspoň s takovou jsem měl zkušenost. Takže jsem kolikrát opakoval tyhle věci znovu a znovu. Takže takhle, hele, odpálíme raketu rovnou na ten jejich teleportační bazmek, což je tohle, že jo, teleportér. Piu, jenže on se stejně stihne teleportovat. To je prostě obluda. A nebo jsem to zastavil, to já si to nepamatuju změnilo. Tak, pozor, attention, intruders on board. Opravdu si myslím, že jako upozornění by mělo být někde zvlášť. A ne překrývaný tooltipama, jako popiskama, že jo? Ale to už je hold... To už je hold smula, no. No, helejte se, já počkám, až se mi nabije raketa. Julia musí jít na ošetřovnu. Raketa nabitá. Prd to štítů. A proto to do zbraní asi. A ta loď je zničená, OK. Výborně. To ničení lodi je tady docela jako rychlý. Jasně, vezmeme všechno, co se dá. 5 jídla, 200, žádný palivo, ale do prčí, já potřebuji palivo, já nemám palivo. Pojď tam pomoct. Hele, zdrhá, pojďte sem. Má zbraň, tyjo. Piu, piu. To je super. Ten soubojový systém by tady mohl být třeba jako mnohem propracovanější. A dost by to tu hru odlišilo, no, od konkurence, kterou teda je pouze FTL, ale podobnost není čistě náhodná. Dobrá. Ten obrys, jak to furt zarychává, červený obrys, tak mi to furt evokuje, jakože tam někdo je. Že by bylo dobrý, kdyby třeba, když zemře ten nepřítel, tak ten červený obrys zmizel. No, tak skáčeme dál. Protože tady už asi nic neuděláme. Hele, počkej, tady ne. Protože já hlavně, tyjo, palivo, no. Ještě bych docela rád někdy jako objevil obchod. Tady ano, šikovný postřeh v komentářích, děkuji za to. Že vlastně popisek toho těch značek je vlevo. Ale ještě Venator Corps. Ono to je jako asi, co tam je za rasu, že jo? Ale proč by mě to mělo jako zajímat, jsem nepochopil. Ale ano, popisky, teda ty ikonky jsou napsané tamhle. No, to je fajn. Takže my teďka můžeme vlastně skočit jenom na dvě místa. Buď to sem, nebo sem, a obě mají ty lodě, který jsou pro nás nebezpečný, nebo asi, nevím, nejsem si jistý. Vlastně můžeme, no nemůžeme skočit zpátky nikam. Vlastně můžeme skočit sem, tady je loď, sem, tady je loď. Můžu skočit jako sem? Nemůžu. Tak hol, co se dá dělat, no? Já potřebuji najít obchod, já nevím, jestli se dá nějak jako zjistit, kde je obchod. Ale jako tady jsme ještě nebyli, no tak to si prozkoumat tady, no. Tak jdeme, no. To bude možná konec už.
Já nevím, jako... Venátor, jasně, bitva je nevyhnutelná. Loď třídy Anihilátor zdraví, jasně, připravte se na boj. Tak teď by mě zajímalo, jestli to bude ta stejná loď, kterou jsme potkali minule, jak nás zničila. Mají dva zbraňový systémy, nemají teleportér. Dobrá, takže raketu odpálíme hnedka na štíty. A zbraně vyřadíme laserama. To se zdá být poměrně jednoduché, tenhle systém. Záleží, jak rychle opraví štíty. Štíty opraví poměrně rychle, to je docela hnus. Takže já musím použít znovu raketu. A znovu na tohle. Oh, a teď jsem minul a do prkínka. No tak... Odpálíme to, no. A samotným laserem máte smůlu. Se samotným laserem prostě nevyhrajete. Musíte používat ty rakety. Ty krás, to byl pěkný výbuch. Štíty. Ne, počkej. Co je ripple fire? No, každopádně to vypnu a zapnu tohle. Zásah a do zbraní. Piu, piu. Ty vole, oba minuli. Děláš si se mě srandu. Jak to, že může střílet, když má vyřazený zbraně? What? To funguje nějak jinak tohle. Dáme rovnou raketu plýtvat, už se mi nechce dělej zlíč. Yes! OK. Cool. Dobrá. Palivo. Ježíš boha, máte palivo. Po devastující nebo zničující bitvě chytáš dech a odletáš rychle pryč, než podpora venátorů nebo podporná síla venátorů dorazí. OK. 6 paliva, 12 raket. Wow. Cool. A ty venátoři, to jsou takový jako teď když bych si to možná představil a la Slay the Spire, kde máte když jdete bojovat, tak máte nějakýho normálního protivníka a pak máte jako bose, že jo, nějakou, nebo elitku nějakou, nebo něco, jak se to tam jmenuje, nevím. No a tady tohle to jako není úplně boss, nebo něco takového, ale to je takový ten těžší protivník, který vám dá větší odměny. Ale kterýho si jako můžete zvolit, že na něj zautočíte v momentě, kdy potřebujete třeba rakety nebo palivo, což jsou asi věci, které oni dávají. Možná, nevíme, jestli to není náhoda. Ale taky to je nepřítel, který vás může zahnat do kouta, protože on se taky pohybuje po té mapě, že jo. Teď je otázka. Jestli těch nepřátel se pohybuje po té mapě jako neomezený množství. To znamená, jestli se furt prostě objevujou a je to infinitní nepřítel, nekonečný nepřítel, anebo jestli můžete třeba v tom sektoru, v té soustavě je vymlátit a mít tak pokoj už. Jo, že třeba ještě zničím tohodle a už tu žádný není a mám klid. Ne, kdo ví. Tak, po příjezdu do systému jsem kontaktován těžaři z lokální kolonie, nebo z místní kolonie. Vypadá chudě a opuštěně. Díky bohům. Někdo konečně vyslyšel naše volání. Sir kapitán, tak sir nebo kapitán? Neustále na nás útočí Tertikoni. Ti chrasy tady docela dost, jo. Nebo pirátská flotila Tertikonů a plundrují nebo plení. Užijeme jiné slovíčko, plení naše osady. Nemůžeme počítat na novou vládu. Rain je vláda, ne? V podstatě. Aby nás ochránila a venátorům na nás nezáleží. Mě jenom zajímá, proč je to v malý. Protože já bych jako myslel, že venátoři budou velký, ne? To, jako jestli to je rasa, mi to přijde, nebo frakce, nebo tak je to jako název, tak by to mělo být velký, ne? V angličtině. Prosíme vás, pomozte nám. Můžeme dát dohromady překvapivý útok na Tertikonskou loď, když přijede.
A nebo jim pomoci upravit jejich lodní, jejich tu planetární obranu. Ale budeme bojovat s lodí, uvidíme, co to udělá. Útok, očekáváme nový útok Tertikonu a ten přichází o 2 hodiny později. Aktivujeme zbraňové systémy a chytíme. Přichytili jsme je na švestkách se staženýma kaťatama. Oh, wow, co to je? Oh no, portál. Portál, ne, to jsou dveře, to není teleport, že jo. To je door systém. Dá podobně. Dobrá, rakety na štíty to a blaster, nebo jak se to jmenuje? Blaster na zbraňový systémy, to zdá se být i cesta. Štíty nám se jemu... Já bych možná mohl něco už upgradeovat, co asi? Protože obchod, jak se zdá, jako úplně nenajdeme. Tak, sem a sem. Jaj, já jsem to udělal blbě. Do prčic. Okay. Ta raketa minula, ale. Oh no, co se děje? Attention, electromagnetic impulse detected. OK. Štíty mi to vyřadilo, elektromagnetický puls. A už jsou nahozený, ale... OK. Odpalte tu raketu, počkáme, až zasáhne a zbraně, bum. A výborně. A poškození jsme neutrpěli, oni měli hlavně ty jontové zbraně asi. Ekvivalent, ježiš, jak se jmenuje ta rasa v tom FTL-ku, to je ta druhá loď, jak za ní můžete hrát, jaký mi se nelíbí. Já nevím. Si nespomenu, mi to napište prosím do komentářů, jestli si na to vzpomenete. Taková ta zbraně, ne zoltání, zoltání jsou jiný. Mantisové zoltání, to je ro... A co je tam ta, vzpomenu. Děkujem za vaši pomoc. Pochybuji, že se brzy vrátí po takový nakládačce a mezi tím jsme přišli s nějakými dobrými nápady. A mezi tím přijdeme s nějakými dobrými nápady. Vezměte si tuto malou odměnu jako ocenění za vaši pomoc. A 54,72 ještě navíc. OK. Dobrá, 54 skrepů. 9 desetin. Já nevím, co je. Nevím, co je tahle, tenhle spodní ukazatel. Nevím, jestli 2,15 je hodně málo, nebo co to je. Tak, hele, systémy. Pojďme do systému se podívat. Jak se to tady... Tady je posádka, můžeme na ně kliknout. Ty krásu, musíme projít ještě. Tady je asi level nějaký, nebo... tady mají... to musíme projít. Počkej, ship, loď, posádka. Dobrá, co je tohle? To jsou hull pointy. OK. Cargo. To můžeme rozšiřovat nákladový prostor. Protože teďka aktuálně máme... Jo, víte, co bych možná rád viděl, aby ship byla tady, cargo bylo tady a crew bylo tady. Já nevím proč, ale přijde mi to takový... No, to je jedno. Co jaký kraviny, co si tady vymýšlím už. 10, 2, 4, 6, 8, 10, jasně, ok. Já můžem rozšířit na 15, nebo kolik tam je, 14 slotů, za 35 skrepů. Skrep se používá, ok. Hele, tyjo, skrep se používá možná na upgrade a kredity na obchod. Nějak napadlo. Jak můžeme tady upgradeovat štíty? Level 3, 30 shield points. OK, accept. Boom. Počkej. Mně zmizelo jídlo. Palivo mi nezmizelo, ale jídlo jsem viděl, že bylo mínus. A najednou loď Venátorů tě honí od momentu, kdy jsi vstoupil do systému. Tak kdybych vstoupil do nového systému. Wow, co se stalo? A je. Tak jo, no klasika, no. Raketa. A to je špatný. Ty krása, to je špatný. A proč se mi ty štíty neto? Jo, protože já jsem nedal energii do toho. Oh boy. Vypneme ošetřovnu. Uh-oh.
Ne, zbraně ne, já jsem chtěl, jo, zbraně vlastně jsem chtěl, ježišmarja, už blbnu. Uj, blbnu. Dobrá, štíty nahozeny, no, štíty jsou na 10, to je málo. Štíty jsou taky nahozeny, palte dál, uvidíme si to, jestli se trefíme, zásah, palte na zbraně. Palek zničená, to je krásný. No, jasně, suroviny. Ok, palivo není zajištěno, ale rakety získáváme. Tam bude nějaká proměna, že jo? Či získáte palivo, rakety nebo obojí třeba, nebo možná i ani jedno, to taky se může stát. Ale byli jsme poškození, no mé 40 nám sebrali. To byly ty štíty, no. Hele, takže. Seber, přidej. Schválně, jo. Reaktor musíme vylepšit. Boom. Accept. To sebralo jídlo. To je, mně to přijde, jak kdyby to bylo jako kolo. Tím, že jsme jako upgradeovali loď, tak je to jako kolo a ti venátoři, co se pohybují po galaxii, mají jakoby jednu akci pohybu a můžou skočit ze systému do systému, takže tihle nás jako tady nachytali, jak tady sedíme. To je zajímavý. To je zajímavý. To znamená, jo, protože nepřišli jsme o palivo, ale přišli jsme o stejné množství jídla, jako když skočíme. Aha, ok, ok. Zajímavý systém. A tady jsou sami venátoři. Jako my je zvládáme, já bych potřeboval opravit někde. A já nevím, kde se tady opravuje. Jak poznám systém, kde jsem ještě nebyl? Předpokládám, že pouze tak, že tam ty značky nejsou. To znamená, tam, pokud tam není značka, tak jsem tam nebyl, že jo. Tady to třeba vypadá, že to je šedý, šedý takový ten nápis tady. Ale ten, tady jsem byl. Nebo nebyl? Já si myslím, že to je tím, že to je jak, když je to šedý, ale ne, ne, šedý to je jenom, když se hýbu kamerou, jo, šedý je cokoliv, ok, to mají blbě, to chce změnit. Když se najdu kamerou, tak tohle je šedý, a když odjedu kousek dál, tak najednou to zbělá ten text a zase šedne nějaký jiný. Jo, to šedý vypadá jako, že to je soustava, kterou jsem ještě neprozkoumal, že jsem tam ještě nebyl. Mm-hmm. No musíme sem, no. Co se dá dělat? A nebo se jim můžeme vyhnout třeba. Zkusíme se jim vyhnout. A mě jako zase za chvilku dochází palivo, takže... Co se děje? Solar Storm. Tak to rychle jdeme pryč. No a venátoři se pohli sem, takže to jsem si moc nepomohl. Shit. Jo, tady je to napsaný, že tady je. Korona Aust... Ne. Jo, tady Solar Storm, ok. Tady je Matan. Neznámý systém, tam je to napsaný, neznámý systém vlevo. Tady bude taky nějaká katastrofa, ne? Nebude. Strange while approaching the asteroid... Oni možná odjeli to stejný kolo, jako my jsme přijeli, tak oni odjeli. Ok. Zatímco se přibližujeme pásu asteroidů, začíná být zjevné, že je zde něco špatně. Stanice jsou potichu a žádné lodě nejsou v dohledu. Všimneš si podivných emisí na svých radarech, které přicházejí z recyklačního modulu odpadu, z odpadního recyklačního modulu. Kde jsou všichni? Potřebuji najít Ronnieho. V tomhle bordelu. A to hned. Pošli jednoho ze svých členů posádky, aby se porozhlédl. Jesus, to nesnáším tyhle mise, vždycky o někoho přijdu. Po nějakém čase hlásí, že stanice byla napadena cizinci, mnoho jako živých bytostí bylo zabito, tertikoni byli zničeni, podivné symboly a slova Trigon na stěnách ho vyděsila. Brzy se setká s Tertikonem v recyklačním modulu. Bez jakéhokoliv, jakoby, bez jakéhokoliv důkazu o poškození a vezme ho na loď. OK. Jsme získali tertikonské tělo. Jesus. Protože tady je jako příběh, že jo, v rámci toho Trigonu, že co je to Trigon, ale myslím, že to tam ještě není plně implementovaný do té hry, takže to se jako nedozvíme, bohužel, dokud nevyjdou další verze. Teď je to v podstatě jenom o tom tak nějak pochytit tu hru jako takovou, jak se hraje, jestli to
jestli to je dobrý, jestli to je blbý, jaký to je a tak dále, no. O tom je to asi všechno a skritizovat nějaký mechaniky a navrhnout svoje, který stejně nikdy asi nebudou aplikovány, protože to nikdo neposlouchá, já jsem línej to nikam v angličtině psát jim na fóra. Asteroid se ukázal být jako jatka, odpovědi jsou skryté uvnitř šťastného lístku nebo tiketu. Podle znamení na jeho tělu, jeho číslo je 21, 31, 14, to jsou tam do sportky. Bude těžké to zapnout. Polovina jeho mozku je spálená, nebo byla spálena. Potřebuješ najít někoho, kdo to restartuje přes všechny pojistky. Pokud bude možné, měl by to být další Tertikon, který už přehodnotil svůj život. Za ty Tertikoni jsou taky jako vraždící nějaký roboti, ale mají možnost jako nějakého samostatného uvažování ve smyslu, že jo, tady píšou, jako, že přehodnotil svůj život. Tak už to asi nebavilo, tak šel žít někam na samotu a chytat ryby, nebo co já vím. Vypadá to, že musíš jít, že musíš navštívit pirátskou stanici. Není jiného místa, kde bys našel Tertikona, který dokáže za peníze zapnout dalšího robota. OK, zajímavé. Získali jsme úkol Den, Sweet Den. Možná ten úkol nám řekne, kde najít tyhle věci. Jako pirátskou stanici takhle. Jo, a po příjezdu, OK, takže to jsou, OK, tak nic, tak ta loď neodjela, je tam furt. Po příletu do systému, jasně, no, a jdem s Venátorama, jasně, get ready to fight, OK, fuck. Oh no, oh, jiný loď. A vždycky hledám, jestli nemá teleport, co je tohle, do prčic. Falky. 2,2, to je jako rychlost asi, přesnost 6, nebo co to je? 6, 3, 25, 2, 1, tyvo, nevím, co všechno znamená. Zničte štíty. To jo. Zničit, jako zničit štíty musíme, abychom se dostali skrz tu obranu té lodi. A zničit zbraně musíme, abychom jim zabránili střílet po naší lodi. A já bych rád zničil třeba jako podporu života nebo něco, ale to mi přijde jako zbytečný, jo, jakože nepraktický ve smyslu, že štíty zbraně a ta loď je vyřazena. OK. Jsem zvědavý, jestli tady bude něco ve smyslu, jako, no drony tu jsou, takže jako obranný dron, který se střeluje rakety, že jo, takovýhle věci. To tady pravděpodobně bude taky. OK, tak jako v tomhle stylu vedený souboj je jednoduchý. 6 paliva, 7 EMP bomb. Jak se to odpaluje? Potřebuji na to nějaký special pal. Hele, počkej, tady jsou rozbitý dveře. Dveřní systémy. Musíme opravit. Jo, počkej, tady to máme. Jo. Já se nedozvím, co to je za značky, protože tam nemůžu najít myší. Ono tam určitě nebude napsáno, jo. Co je to kafe? Ten symbol kafe. Co je to úplně vpravo, to ozubený kolo, který vypadá jako hodiny, protože jsou tam jako ručičky. Nevím. Já tam nemůžu najít na to, jako protože hned jak vyjedu. Hned jak s myší myš sundám z toho, tak. A když kliknu na něho, tak to tam nezůstane. Potřebuju ještě jedno místo, nejenom tohle místo, kde se zobrazují různé věci. Respektive, ať tady nechají na to zobrazování těch věcí, ale tohle ať tam zůstane jako viset, když třeba když je označím, tak ať to tady zůstane viset. A na upozorňování, ať třeba mají někde jinde, nebo něco nějaký, tady je místo, ještě tady je místo. Protože, když je problém, tak tyhle ty tooltipy překrývají to upozornění. Tady si já nezjistím, co je tohle. Teď by bylo dobré jako zjistit, jestli můžu třeba... Jak to zjistím? To bych musel pamatovat, co? Jestli je někdo ještě jako blízko nás a zautočí na nás. Nebo jestli můžu dál upgradeovat systémy.
Já jsem se chtěl podívat ještě na další věci, počkejte tady. Oheň detekován, elektromagnetický puls detekován. Unikání vzduchu. Kritický zásah, kapitán potřebuje urgentní lékařskou pomoc. Jsme nebezpečně blízko černé díře. A co bílá díra? Je tam taky? Tvá schopnost manévrovat je nižší a tvůj hyperpohon, nebo hypermotory, potřebují více energie. Zajímavé. Jsi blízko pulzaru. Občasné elektromagnetické výbuje vyřadí tvé systémy. Asteroid Belt, to víme, to známe. Solar Storm, asi v mlhovině senzory. Okay, tak je tady možná trochu víc těch věcí, co vás může nějakým způsobem jako... Jak se dostanu sem? To já musím přes to, co? Tak já musím sem, tady jsem nebyl ještě. Tady jsme byli už. Hele, tady není žádná značka. Ten úkol, mám někde jako úkol? Tady Dean Sweat Dean. Den Sweet Den. Fuck. Ale... Ani vlevo se to nezobrazuje. Já jsem měl někam zaletět. Jsem se měl zaletět, že jo? You've got a parcel. Jo, jo, on tady je zobrazený. Jo, počkej, tohle to je ten... Jo, to jsou úkoly, tohle z toho. Tohle jsou ty úkolový ty. Já myslím, že to je nějaká z té soustavy, něco tam řádí, nějaká bouře nebo tohle. To jsou značky úkolů. OK. Tady se to teda nepíše, ale když se kouknete vpravo, tak se zvýrazní nebo posune se ten... Reaguje ten úkol. Den, sweet den. A když tady, tak reaguje ten You've got the parcel a on je tady napsaný dokonce. Tak já se potřebuji vrátit sem. Nevím, jestli na to bude mít palivo. Tady ta solární bouře, to je mi jedno. To pojedeme sem, tam je mlhovina. Na každou mají jiný ten alarm, to je taky zajímavý. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, no a pak tady budeme, ok, no jako asi to dáme, no ale budeme doufat, že venátoři budou mít palivo. Jinak to nepůjde, jinak to nevidím. Tady jsou tady pás asteroidů. A fakt že jo, no, každý upozornění, každý problém má jiný alarm. To je docela pěkný. Jsem klikl na něco jiného. Tak, tady dokončíme, možná dostaneme palivo. Do systému Etary, kam tě poslali... ne, do systému, kam tě poslali Etařani, si kontaktoval Antartikonama. Říkají, že ten popel patří jim a nárokujou si ho. Neklademe žádné otázky, dáme jim popel. Několik minut později zjišťujeme, že... Že zásilka obsahovala pašované zboží, které Etařani přeze mě dovezli nebo doručili. Všem tvé nějaký jako pohrdání, se změní na satisfakci, si vzpomínám český výraz, to je jedno. A hned jak Tertikoni sdílí některé své a Tertikoni sdílí některé své technologie s tebou. EMP Blaster. Drone Replicant. Drone Replicant allows you to have your drone created and activated.
Tak to je v podstatě ten, jakoby ten modul z FTL, že jo, tady to vyloženě píše, že tohle to ti umožní vytvořit drona a během boje ho aktivovat. Zajímavé. Ale já nemám jako systémy. Můžeme ho dát sem, ať se mi uvolní místo, že jo? A já bych potřeboval jako dát, sem musím dát nějak ten... Move the item here through... Jo, tady ho vyhodíme. Ale jak... Drones. System is not installed. Jak to instaluju? Kliknu na to? Se nedá kliknout. Kliknu na to, co augmentace, na to se nedá kliknout. OK, jak to jako nainstaluju? Sem se to přesunout nedá. A když to dáme sem, tak mě to nepřesune na tu další záložku. Pravý tlačítko nic nezmůže. Tak to já úplně... Počkej, tady se nic nepíše. OK, tak to sem teda jako pěkně asi vloji. Možná to není jako žádný modul nebo systém. Možná o tom přemýšlím špatně. Určitě něco přijdete v komentářích, co by to mohlo být. A musíme zpátky zase. A máme jenom 5 paliva. Ale co 5 paliva? 12 jídla, ty kráso. To máme ještě méně než paliva. Do prčic. A venátoři nás naháněli. OK, jasně. Tak třeba budou mít jídlo a palivo, to by bylo ideální. Jenže tady jsou asteroidy, no tak to bude zajímavý, ty kráso. Takže štíty, kde máte? Tady, pal. Boom. Zásah, výborně. Palte na zbraně. Piu. Vedle, sakryš. EMP blaster. To je, já nemám moc rád ty EMP věci. Jako ve smyslu, že bych jima nahradil... nějakou takovou zbraň, která je schopná dělat nějaké poškození. Ta raketa nezničila ten štít. Já jsem to poslal někam dopryč. Dobrý, tak jsme sejmuli, dělej, než přiletí nějaký asteroid, co máme? 10 jídla, super, palivo nemáme, ale to je méně super. Bapef bomb a Anubis bomb, very rare. Rare. Legendary. Jedna z nejsmrtelnějších zbraní dělá obrovské poškození a trhá na kusy trup. Své jméno své jméno získala podle mytologické bytosti lidské rasy. Okay. Jo, a já to nemám kam dát, že? Fuck me, oh no, scrap. Tyjo, scrap dáme pryč. A vezmeme si rozhodně Anubis. Malá bolest způsobící, malý bolest působící dárek, který dělá malé poškození systémům a nepřátelské posádce. Dáme palivo dopryč, ne? Jsi si měl zvednout ten kargo. To nemám kam dát, nemůžu nic jako nahradit. To si necháme, EMP, já EMP používat nebudu, ale tohle je nějaká low, to je rare. OK, kašlem na to. No počkej, tak já tady musím zůstat, abych si nechal, abych si zvětšil cargo. Tak, accept. Přijeme o jedno jídlo teda. A jdou po nás zase venátoři. OK, tak oni vás jako fakt takhle až... v pozadí byly vidět ty trosky. To je zajímavý. Šíty, to je stejná loď. Wait. Ta raketa vyřadila ty štíty, ale ty štíty byly furt naplno. Všimli jste si toho? No. Vraťte si to po pár vteřin zpátky, to video. Ta raketa vyřadila štíty,
OK. Chceme plejtvat raketu teďka? Možná si ji necháme. Chceme poškozovat další ty. Hoří tam. Oh, to... Hej, tady to musí fungovat nějak jinak, že jako vyřazený systém neznamená nefunkční štíty. No ale ty jsou odolný nějaký šmejditile. No. Tak tohle nám moc nepomohlo. Rychle štíty. My jsou před zničením. My taky, 140 HPček. Do prčic. Ta raketa by je mohla rozmetat už, ne? Ne, ale štíty jsou furt funkční. Co to je? Počkáme na asteroid. Je asteroid? Výborně. A pau. Výborně. Oh no, tady nám něco uniká. Jídlo a palivo, prosím. Oh shit, ty mají tolik věcí. Mantu bomb teleporter. Wow. Máme palivo, to je pozitivní. 42 skrepů, 200 peněz. Skrep nemáme, jo vlastně já už jsem to rozšířil, tak to máme kam dát. Možná jedna věc se nikam nevejde. Ne, všechno se někam vyšlo, ok, dobrý. Pojďme opravit tohle. Tady nemůžeme se trvat dlouho, musíme skočit někam. Cargo hold. Jedno místo máme. Co to je? Mantu bomb teleporter. To dáme sem, ať se nám uvolní místo. To může asi tohle z toho teleportovat, ty bomby, ne? Anubis a tohle. Všichni opravujte, hlavně ty štíty opravte předně. Jo, to už je opravený, okej, okay, okej. Okay. Aha, jo, a ještě ošetřovna není opravená, už to je poškozená. Zásah, okej, okay, ale štíty drží. Jak je možný, že to video už má zase 37 minut? No, no, rychle skok někam. Tady jsou vedátoři! No! Ale aspoň tam nejsou ty asteroidy. Po nás fakt jdou jak slepice po flusu, to je hrozný. Každopádně, pro tohle video je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Trigon Space Story. Pokud máte nějaký nápad v rámci toho, co jsem říkal tady ve videu, co se týče téhle hry, tak klidně mi dejte vědět do komentářů. Jinak pokud se vám video líbilo, dejte prosím like a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.